pokoj odebral. Přečtu z Evangelia svatého Jana. Tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh přece neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby svět byl skrze něho spasen. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo nevěří, už je odsouzen, protože neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. Soud pak záleží v tomto. Světlo přišlo na svět, ale lidé měli raději tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Každý totiž, kdo páchá zlo, nenávidí světlo a nejde ke světlu, aby jeho skutky nebyly odhaleny. Kdo však jedná podle pravdy, jde ke světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Taková nádhera. Takové bohatství. Tak mě tady prostě fascinuje ta jednoduchá a jasná logika, kdy tady je prostě lidé chtěli raději tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Každý totiž dopáchá zlo, nenávidí světlo, nejde ke světlu, aby jeho skutky nebyly odhaleny. A to je náš problém. A to je problém nás lidí, opravdu. My máme problém v tom, že to ne oni, to my máme problém. Jo? Znáte to? Třeba ze zpovědi. Člověk, jako já chodím ke zpovědi strašně rád. Já chodím ke zpovědi každých tak 14 dní, někdy i častěji. Ale čím díl ten čas je, tím méně se mi vlastně ke zpovědi chce. Tím víc cítím, že potřebuji a měl bych. Ale vlastně se mi méně chce. Jo? A to je vlastně to samé. Jo? Nebo, že vlastně když já třeba někoho pomluvím, nebo se o něm nevyjadřuji hezky, nebo ho kritizuju někde, a pak se s ním nechci vidět, že jo? Protože to je takový jako cítím tu vinu, cítím, necítím se dobře před tím člověkem, protože ta vina mě to připomíná. No, ale Bůh je světlo. A jakmile jakýmkoliv způsobem já páchám zlo, tak vlastně to zlo je jakási temnota, která se shromažďuje ve mně. A já pak vlastně před tím Bohem jako se necítím dobře v tom, s tou poskvrnou temnoty, že jo. Takže když já se ušpiním někde, tak se mi nechce jít na světlo, protože ta špína bude vidět, že jo. No, to je přece logický. No, ale my právě jako to jít, proč to říkám? My právě musíme toužit po světle, toužit po pravdě, toužit po čistotě, toužit po tom, ano, jsme ubožáci, nedaří se nám to, potřebujeme zachraňovat, očišťovat, pomáhat, všechno, jo, ale prostě, kdo, tady je ta krásná věta, kdo však jedná podle pravdy, jde ke světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány Bohu. To je ta důvěra, kdo v něho věří, kdo důvěřuje v jeho milosrdnou lásku, kdo věří v jeho lásku, kdo věří v jeho dobrotu, kdo věří v to, že on přece nás přišel zachránit a ne odsoudit, kdo důvěřuje, kdo Bůh roztahuje ruce, říká, pojďte ke mně, děti moje, jste moji, tak já mu věřím, tak k němu jako jdu k tomu světlu, i když vidím, že teda taky vyjde najevo, kde co o mně asi, ale to, v tom světle, ale já přesto dobře víc věřím té jeho lásce. A tak to nějak dopadne, ale věřím mu a jdu ke světlu. A to mě zachraňuje. Jo? Kdo v něho věří, není souzen, je očištěn, je ospravedlněn, protože ta důvěra ho zachraňuje. To, že jde ke světlu, toho zachraňuje. Ale kdo v něho nevěří, nejde k tomu světlu. Kdo se radši schovává, kdo se ospravedlňuje, kdo tu vinu hází na druhý. To mi přijde, že to s tím strašně souvisí. Jo? Že proto je to tak jako vedle sebe. Jo? Takže to, kdo v něho věří, není souzen. Kdo v něho důvěřuje, nevěří jako že, ale věří mu. Jo? Kdo mu důvěřuje, není souzen. Kdo jde ke světlu, kdo za ním jde, protože on mi říká, pojďte ke mně. A já důvěřuju mu, jdu za světlem, chci tam, protože vím, že to světlo je přece to, co chci. Tak i když vím, že jako
já sám jsem ubožák, ale prostě vím, že tam je moje místo ve světle. Tak tam jdu, ať se děje, co se děje, jdu ke světlu, jdu do světla. Ano, vyjde, jako čím víc budu ve světle, tím víc uvidím, jaký jsem ubožák, co všechno ve mně je špatně, ale jdu, protože to je můj směr. Tak Bůh řekne, výborně, skvělý, pojď, očistíme, uzdravíme, odpustíme, seš můj, protože mi důvěřuješ, protože jdeš za mnou, tak já tě samozřejmě jako pomůžu. Jo? Ale jestliže ty tam stojíš někde vzadu a schováváš se přede mnou a tváříš se, že vlastně všechno v pořádku, já ti nemůžu pomoct. Jo? A to je to, kdo v něho nevěří, už je odsouzen. Tím, že nepřijímá to světlo, tím, že se odvrací sám, to je to, vy sami se odsoudíte. Jo? Kdo v něho nevěří, už je odsouzen. Kdo nemá tu důvěru, nepřijímá to světlo, nenechá se očistit, tak on sám vlastně odmítá. To je to, lidé raději chtějí tomu než světlo, aby nebyly vidět jejich špatné skutky. Takže nejde o to, jestli to dokážu nebo nedokážu, ale jestli mám tu důvěru a jdu za Ježíšem, jdu za světlem, ať to stojí, co to stojí, a prostě on si mě pak očišťuje. On mě pak zachraňuje, on je lékař, on je zachránce a to vůbec nevadí, že se ukáže, a čím víc jdete do světla, tím víc vidíte, jak jde, co všechno v nás ještě všelijak. Jo. A to je právě ono, to je ta cesta očistná. Kdo po ní není ochotný jít, kdo nevěří, kdo nejde, tak pak je souzen, bude jednou souzen, ta pravda ho usvědčí. Jo. Ale kdo v něho věří, tak není souzen, protože už prochází tou očistou a je zachraňován už tím procesem očišťování. Tak ahoj.